Krásný dobrý den, milí diváci. Já mám obrovskou radost, že tady zase můžu být s vámi a s naší milovanou Verunkou. Ahoj, Veru. Ahoj, Adriánko, já moc děkuju a jsem opět velice nadšená, že tady můžu sdílet s vámi další krásný čas. My jsme moc vděční, že jsi se na nás udělala čas. Jak se máš? Moje klasická první otázka. Já se mám krásně. Já musím říct, že mám se krásně a mám to s čím srovnávat, protože jsem se pár měsíců neměla moc krásně a teď je to nádherné, takže já jsem velice vděčná. No. Chtěla bys se s diváky podělit, co jsi prožívala, protože mám pocit, že pár měsíců se nikdo z nás neměl moc hezky. Já jsem to vnímala, že to bylo takové jakože i kolektivní pračka. A já jsem si myslela, že třeba loňský listopad byla jako hodně hustá kolektivní pračka a sušička, ale jako tohle léto to bylo ještě jako okořeněné tím, jak bylo vlastně strašný vedro a jak to jsem měla pocit takový vařící kotel, jakože už to ani nebyla pračka, že už to byla vyvářka. No a mně se prostě, já jsem byla furt nějak jako nemocná, ale že vlastně nějaká chřipčička, jakože to nebylo vlastně nic vážného, jenom mi bylo strašně blbě a prostě nemohla jsem, bolely mě všechny klouby a kosti a do toho se mi pokazilo auto a dlouho nešlo opravit, takže můj největší výkon ráno bylo prostě dojít s pejskem do nejbližší lékárny a zase zpátky a prostě jsem se tak dostala mezi tím do takového dočasného pocitu jako odpojení od toho vesmíru, od veškerenstva, jak mi bylo prostě fakt špatně, tak jsem měla pocit, že jsem vypadla z toho spojení a to už je naštěstí teďka zase jako dobrý a krásný, ale musím říct, že to bylo vydatné a že mě to jako sdílelo spousta žen, se kterýma se teda o tom bavím, že třeba si jim prostě zastavili různý, jako ať už energetický práce nebo takový jako i toho energetický nacítění, to prostě jak k nám proudí ta inspirace a tak. Takže si jim to taky zastavilo přes ten srpen a že se to teďka začíná zase rozprudovat, rozproudívat, rozhýbávat. Takže v tom je to pro mě radostné. No. Můžu i za sebe potvrdit, že jsem prožívala něco podobného, že to asi bylo opravdu kolektivní, protože jsme asi všichni vděční, že už to skončilo, že jo? No, já mám pocit i jako, teda já té astrologii až tak moc nerozumím, ale paní astroložka Míla říkala, že teďka by se to mělo zlepšovat i podle hvězd. A já mám jako opravdu pocit, že s tím zářím se to fakt jako zvedlo, ty hutné energie. Já nevím, jestli to je tím, že jsem tady v lese, ale i tak celkově jsem měla pocit. No. I ve městě, takže se to asi už fakt ukončuje a zvedá. Tak ještě, že tak. Verunko, co je u tebe nového? Je nějaké nové téma, které jsi v sobě objevila a chtěla bys si ho s námi sdílet? Ano, já jsem si říkala, to už snad ani jako, to už snad všechno bylo probráno, ale tady to léto společně s pračkou, sužičkou a vyvářkou se otevíralo téma posvátných vztahů. A ono už tak jako na mě blikalo už od, v podstatě od loňska, od doby jako Lemurie a když jsem hodně se mi otvírali loni a komunitě, se kterou prostě tak nějak meditujeme, tak bylo téma Lemurie, otevření se posvátný ženský energii a podle toho vznikaly i různý jako kurzy nebo písnička, co mám na YouTube a tak dále. A bylo to o tom jako propojení srdce a spodních čaker a otevření se posvátný ženské energie a tak dále, tak to bylo loni na podzim a vlastně mě to vedlo k tomu, že když už teda jsem se pak ptala, co teda dál bude, já jsem mezi tím ještě měla tu krásnou možnost jako být na Bali, odkud jsme si volali, tuším předminule, a tam opravdu přišla velice výrazně ta zpráva nejen ještě více ukotvovat posvátné ženské kódy, tady jako na planetě Zemi a i takovou posvátnou, jak kdyby tu suverenitu, tu spirituální suverenitu v tom, že my víme, že se umíme každý za sebe napojit a přinášet prostě svoje unikátní dary, ale ještě jako často dochází k velkému zpochybnění a to si myslím, že se stalo mnohým z nás i během toho léta, že prostě
už se třeba i nějak jako otvíráme těm darům, už po nějaký cestě jdeme, už dokonce jsme třeba měli pocit, že máme i něco za sebou a že prostě jako je to dobrý. A teďka jsem měla pocit, že přicházela taková fáze jako takového rozvyklání, jako že opravdu jsi si jistá, že prostě chceš nabízet ty dary a že důvěřuješ těm darům a že si opravdu myslíš, že ty dary jsou dobré. A tady ta, jakoby ta otázka přicházela skrze různá témata, že to nebylo jenom skrze třeba, já nevím, někomu se zastavil biznis, někomu prostě zdraví a někomu, někomu vztahy. Takže ta otázka prostě přicházela takhle z různých stran a v podstatě jsem měla pocit, že jde o to, že ta výzva spočívá v tom znova si nacítit to božství v těle, potažmo naší ženskou energii, ať už jsme v ženském nebo mužském těle, tak prostě zacítit to posvátné ženství, které je opravdu o důvěře v naše bytí, ne tolik v konání, ale v tu naši bytost, v tu čistou jakoby existenci, v tu esenci té existence a přijímání. To dovolit si prostě otevřít se vesmíru a věřit tomu, že ten vesmír, ta dávající energie, že pro nás má dobré věci, že prostě když se odevzdám tomu přijímání, že mě ten vesmír takzvaně neposere prostě a to si myslím, že bylo takový téma, který se tak postupně otvíralo skrze toho ten rok a bytosti světla a tak nějak ten život, tak jak šel, tak v podstatě neustále tam byla ta pobídka posvátný vztahy, prostě udělej nějakou cestu, rozhovory, posvátný vztahy, víc tady těch informací, víc prostě se pojďme na to podívat, co to vlastně znamená, jak se to projevuje v našich tělech, v naší spirituální cestě a já jsem tomu dlouho odolávala, protože třeba zrovna téma vztahu je pro mě úplně nejdelší jako téma celého života, na základě kterého jsem si vyčistila tak 1 200 000 bloků, takže já jsem říkala, že jako jestli si jsou jistí, že teda jsem ten pravý člověk na toto. A to bylo přesně to, že já jsem to musela jako to taky jakoby ustát, tady tu energii, tady tu otázku, že jestli teda opravdu já se svými zkušenostmi a různými prožitky můžu facilitovat nebo přinášet ty posvátné kódy ženství a těch vztahů. A, no a to jsem si myslím díky té pračce a sušičce vlastně, já jsem se tam natolik potkala jako se svým stínem nebo se svými nějakými saboterskými energiemi, že já jsem je opravdu musela jako nadřeň se s nimi potkat a pustit. Takže nakonec už stejně nezbylo nic jiného, než ta pokora a říct ano, prostě dobře, posvátné vztahy, jdeme na to. A vznikla spousta pěkných jako videí a rozhovorů a meditací a tak, takže jako to se teďka děje. Vztahy jsou asi téma číslo jedna u každého z nás, mám pocit. A jak říká Alžbětka, vztahy jsou všechno. A vztahy je základní kámen tady našeho společenství na planetě Zemi. Takže jsem moc ráda, že si to téma otevřela. A co s tím dál? Ty stahuješ kódy pro šťastný naplněný vztah nebo pro šťastné ženství, pro šťastné mužství. Jak s tím dál pracuješ? Jak s tím dál pracuju? No, já jsem otevřela několik platform, kde vlastně se s tím dá pracovat. Ti lidi, které toto téma táhne, tak tam prostě můžou nalézt k tomu zdroje. Jedna věc je to, co prostě dělám naprosto jakoby přístupně, otevřeně, tak ve skupině Nebe v tobě a na YouTube uvádím zpívané světelné kódy, to znamená vždycky stáhnu nějakou píseň, kterou stáhnu tak, že se napojím na božství a zeptám se, jaký zvuk si skrze to světlo přeje být vyjádřen, tak aby v podstatě lidi co nejvíc přiblížil ty jejich esenci. Takže opravdu ty písně, které teďka stahuju, teďka na YouTube je Pure Harmony, se to jmenuje, nebo Čistá harmonie, která je zaměřená na to, aby lidi se nacítili na to spojení se zdrojem, každý sám za sebe. To znamená, já jim tam
jako nestahuju kódy něčeho svého, co já si myslím, že by pro ně bylo nejlepší, ale v podstatě v každém tom kódu je ten záměr, prostě naciť si ten zdroj sám za sebe, tak jak to cítíš ty ve svém srdci, ve své bytosti, a o tom ty písně jsou. Takže to je takový to nejvíc veřejný a i v příběhu o Elory se to teďka více probírá, příběh duše Elory, který teda vychází na cesty k sobě, tak je, už se bude teďka chýlit ke konci, už cítím, že opravdu Elory už se chystá na inkarnaci, takže tam se to taky teďka probírá, to ženství. No a potom vznikly různý jako další kurzy, že já jsem měla večer, kde jsme se propojovali s energií Kuan Yin a Marie Magdaleny, kde každá ta na nebe vzatá mistrovská energie prostě přinášela trošku odlišnou zprávu, odlišnou energii, ale obě dvě nás i s těmi světelnými kódy vedly vlastně k propojení s vlastním tělem, s vlastní duchovností a s tou duchovní suverenitou, což je něco, co mně přijde naprosto jako, no tak jako vážně nemluvím, protože teďka je prostě ten svět můj je to plný, ale že my jak se dostáváme do hlubšího a hlubšího vědomí sebe sama, my jako kolektiv, tak v podstatě takový ty jako nauky a energie, které dřív byly strašně vzdálený, včetně Kristovy energie nebo lemurský energie nebo prostě světelných kódů a tak dále, které se dřív jevily jako tam někde 200 000 kilometrů daleko, nedosažitelný, tak v podstatě teď se otvírají přímo v nás jako taková, řekněme, krásná součást naší duchovní cesty a zrovna třeba to Kristovo vědomí, kolem kterého je prostě opředený jakoby obrovská energie toho, jak vlastně ta energie byla zneužitá, nebo jméno té energie bylo zneužitý institucema a tou církví a prostě ve jménu Krista se zabíjelo a prostě všechny tady ty věci. Tak prostě to Kristovo vědomí, mám pocit, že se teďka otevírá přímo v našich tělech jako součást harmonizace naší mužské a ženské energie u těch, kteří si to vyberou. Prostě ti, kteří vnímají, že vlastně naše tělo je taková mapa našeho vesmíru, že prostě v našem těle najdeme jak všechny možný sabotéry a vnitřní dítě, ale najdeme tam i toho Boha, tak prostě se přímo skrze tělo, naše nacítění, naše srdce můžeme spojit s takovýma energiema, jako je třeba Kristovo vědomí. A to posvátné ženství je přesně o tom, že dřív se prostě tady nejvíc ctilo takový to konání a úsilí a iniciativa a struktury a patriarchát a bylo to prostě dobrý pro ten vývoj společnosti tak, jak byl. A teďka se učíme naopak ctít to bytí. A ne proto, že by jedno mělo vytlačit druhý, ale aby ty energie v našich tělech se dostaly do rovnováhy. Takže ono to není tolik o tom, jestli jsme v mužském nebo v ženském těle, ale třeba úplně typicky, co se týká práce nebo no, podnikání, třeba vydělávání peněz, práce, tak tam je vždycky ta otázka, jak moc můžeme pracovat, než nás to vlastně vyčerpá, než nás to vyřídí, položí a prostě jsme ručičkama, nožičkama nahoře. A kdy přijde takový to, jestli ještě, když budeme pracovat víc, jestli za to dostaneme víc té hojnosti, anebo jestli nemá smysl prostě jít do nitra a jako trošku vyzvat to naše přesvědčení, že musíme strašně moc pracovat, aby ta hojnost byla. A podívat se na to, hele, co kdyby bylo možné prostě přizvat k té tvorbě našeho života i to naše bytí, ty kódy našeho bytí nebo toho posvátného ženství a víc se třeba naučit od toho vesmíru přijímat. Protože třeba zrovna to přijímání je něco, co je pro nás velice těžké. Já znám, jakoby, tak je to i tím, že s těma lidma pracuju, ale prostě málo jakoby žen i mužů, kteří by si tak jako otevřeli a řekli by si tak a teďka já přijímám tu hojnost a opravdu bez soudu, bez nějakého umenšování sebe sama, bez pochyb o sobě samých, bez pochyb prostě o tom, jestli tady pro mě ten vesmír je nebo není, takže by si dovolili v té radosti přijímat jen tak, pro nic za nic. Spíš tady
je to úplně z 98% ten opačný systém, prostě makat a vymýšlet a tak dále. Takže toto se teďka otvírá a toto vzniká a různými způsoby se to proměňuje a projevuje a tak. Veronko, já si to stejně neodpustím. Zaspívala by si divákům nebo obsáhla by si pro ně nějaký kód, ať už se to týká těch posvátných vztahů anebo té hojnosti, jak to ucítíš? Myslíš teďka? Teďka jako... A nebo klidně na konci? Klidně můžem teďka. Takže já bych jenom chtěla diváky pozvat, protože to dělám na začátku každé své seance, aby se spojili s nejvyšší pravdivostí stvořitele všeho, co jest, a přijímali jen to, co je k jejich nejvyššímu dobru. A zároveň i já prosím o spojení s nejvyšší pravdivostí stvořitele všeho, co jest, a světelné kódy, které budeme channelovat, ať jsou prosím nejvyšší pravdě, lásce a k nejvyššímu dobru všech, kteří je budou přijímat. A jenom se prosím nacítíte do svého těla a zkuste najít byť jediné místečko, kde je jiskřička potěšení a přijímání. Sante akuane arula, samena kuate ai, samena roe saki sao, tarenta rukyari. Suane aru kia, suane aru saki. Suane aru nakea. Nuasu tureake ari, nuasu tureake ari. A ještě mě tam k tomu jde, že prosím otevřete stavidla všude tam, kde se cítíte odděleni od božství, kde cítíte jakoukoliv oddělenost nebo pocit, že jste na to sami, že ať už se cítíte jakýmkoliv způsobem oddělení, osamocení, zanechání tady na téhle zemi a nevidění stvořitelem, můžeme prosím tady tyhle věci vyčistit ve světle stvořitele všeho, co jest, a otevřít tam kódy vašeho božství, vnímání vaší esence, vaší úplnosti, vaší dostatečnosti. No to su tu kuatak i arata kantu sunu kuata, siata kuatak i arata kantu sunu kuata. Siamotu kuasta i araki yamotu kuatak i atan kuanakasa tak i atu kuasa. Kiarata sana kuata kiatru kuntosu tu kuata kiamotu kuatra kiata sata kiata. A tak moc, jak si to vybíráte, mohli bychom prosím ve světle stvořitele všeho, co jest, vyčistit všechny vaše pochyby o tom, že jste ve spojení se stvořitelem všeho, co jest, a že přinášíte na tento svět energetické dary, které jsou darem pro ty, kteří se jimi nechají obohatit. Tuku tu sunu kuatak i arata kasana kiamu tu kuata sti ara kanta sana kuatak i asata kuata. Jak i ara sata kuata kiama tak ontara tak i atra kata sana kiamu tu kuasta i ara giatu sutu kuasta i ara kiamu tu kuata kiata sata kuatak i asata kuatak i ata.
No a pokud budete chtít, můžete dát ruku na srdce a vnímat spojení se svojí duší, svým vyšším já a svojí rodinou duše, svými světelnými průvodci, kteří vám právě teď nabízí, že vám pomohou s čímkoliv, čím teď právě procházíte. Že je v pořádku vaši bolest, strach, nepokoj, jakýkoliv pocit nedostatku, odevzdat teďka stvořiteli. A jsme z toho tady vyvolali bouřku. Siatu kuastajana tiama tak jatru konta sanak eama tak uastaja rak iatu sunuku a tak ea tak unto su tak iatru kutk arajama tak atk ajaratu kutk araja tak iatu sutku a ta. Suake amo seki nuhante haru ase nuka rete hansu ake ari nuhante haru asu nua. Já si myslím, že dobré. S tebou vždycky dobré. Bylo to hodně silné. To jenom musím říct. My moc děkujeme. Já taky moc děkuji. Děkuji za důvěru a že já děkuji, že se tohle může dít, že prostě je médium, kde je tohle možné. Taky děkujeme, že můžeme ještě existovat a že můžeme existovat takhle moc dlouho. Je to taky pro nás čest dávat prostor takovýmhle skvělým hostům, jako seš ty, a pomáhat, jak to jenom jde. Super, no, to jako je vidět, že je zatím spousta práce. No. To asi u každého. Verunko, mě to ještě, já to říkám furt, ale ještě bych se chtěla zeptat na jednu věc. Co dělat konkrétně, když v sobě chci objevit toto ženství božské nebo božské mužství, a abych mohla žít ten posvátný osudový vztah? To je otázka, kterou já jsem si kladla 18 let. Já si myslím, že u každého je to cesta osobní sebehodnoty. To, jak on vnímá sebe sama a kolik, jak moc sebe sama uznává. A my jsme, spousta z nás, jako opravdu vyrostla s tím, že se hodnotí jenom to, co konáme. To, co prostě jako jak moc pomáháme ostatním, jak moc pracujeme, jak moc jsme, já nevím, co chytrý ve škole a tak dále. A že to je to, co se hodnotí. A je prostě opravdu těžký zacítit svoji hodnotu, když jde o vztahy, když v podstatě nás to nikdo neučil a ani tady tehdy třeba nebyly ty zdroje. Teďka už mám pocit, že ty zdroje jsou opravdu všude jako dostupný pro každýho, kdo opravdu si přeje tou cestou jít a nějak na sobě pracovat nebo se nějak přeladit, ale myslím si, že takovým asi základním takovým krokem číslo jedna je dovolit si být úplně vším, čím cítím, že teďka jsem. To znamená, vím, že mi ztroskotalo manželství, nebo jakoby mám strach z něčeho, že se v tom vztahu stane, tak myslím si, že takovým fakt základním jako krokem číslo jedna je vstoupit do toho srdce a dovolit si být teď a tady tím vším, co, čím cítím, že jsem, nebo co cítím, že se teďka děje v mém poli.
Pro mě osobně ten posvátný vztah byl vždycky spjat velice se spirituální cestou. Takže já to vidím z téhle perspektivy, že pokud si přejeme žít posvátný vztah a máme tam to přání a jako třeba si povídáme s Bohem, s vesmírem, že prostě bychom to chtěli, obvykle jsme vyzýváni k tomu nějaké věci překonat, nějak se buď to vyléčit, něco propustit, někde si víc stoupnout do svojí síly prostě. Občas se nám stane, že si zažádáme o posvátný vztah, ale potom nastanou nějaký konflikty v práci, který nám vytáhnou ty témata, kde si třeba sami sebe nevážíme, nebo kde o sobě nějak pochybujeme, že se to jeví občas, jak kdyby nám ten vesmír nenaslouchal, nebo život nenaslouchal, ale on v podstatě, já mám pocit, že opravdu ten vesmír nebo to božství jako nám doručí to, co opravdu aktuálně potřebujeme pro to, aby jsme se dostali tam, kam chceme. Jenom to v tu chvíli je pro nás těžký rozpoznat. Takže za prvý to sebepřijetí. A myslím si, že je strašně důležitý trvat si na tom, že prostě ten vztah nám přinese štěstí. Že tak, jak jsem se bavila s různými páry teďka, když jsem řešila ty posvátné vztahy, tak oni, když už našli toho partnera, tak většinou jakoby ta forma, ta vizuální prostě stránka, vypadala třeba jinak, než by si třeba mysleli, že takhle to bude třeba vypadat, ale ta energie, to štěstí, to ten pocit celistvosti, který se v tom vztahu jako dostavil, tak přesně jim jako navedl k tomu pocitu, že to je to pravé, že to je to, kde se o to můžou opřít, že tam můžou zároveň oba dva růst a že v té energii prostě nachází tu lásku, která je činí šťastné, zkrátka. No a pro každýho tady ten krok může znamenat něco jiného, protože ten posvátný vztah nás opravdu vyzývá k takové celistvosti v tom, že jak kdyby nevynechávat ani jednu část sebe, pokud jsme v práci prostě hustý jako manažerky nebo prostě velký tvůrkyně nebo velký tvůrci a teďka naopak doma se cítíme spíš jako takový ty plyšáci, co prostě radši spíš jako pečujou a jsou takový jemnější, no tak ten vztah je něco, jako místo, kde se takhle tady v té celistvosti se vším, jak tam přicházíme, cítíme v bezpečí, že tam přesně takový můžeme být a že v tom vztahu je to vítané. A třeba za tu, tak jak se bavím s různýma ženama i mužema a jak nad sobě pracují i v rámci těch vztahů, to, když už nalezneme někoho, s kým se takto celistvě cítíme, ještě třeba neznamená, že tam není nějaký téma k vyřešení, nebo že už se na začátku cítíme úplně tak jako maximálně nádherně, jak to v rámci toho vztahu bude možný. Naopak u spoustě těch lidí nastalo na počátku toho vztahu takový, jak kdyby ještě, jak kalibrace, nebo výzva k tomu ještě víc si stoupnout do své síly, nebo výzva k tomu víc si stoupnout do své zranitelnosti, více otevřít, víc prostě na světlo s tím, kde mě něco bolí, nebo kde se mi to nějak nelíbí, nebo kde prostě bych si představovala, že se ty věci budou dít nějak jinak, tak já mám pocit, že ten posvátný vztah naopak nás prostě vede k tomu, hele, vstupují do svojí větší a větší velikosti. Takže já si myslím, že obecně, ať už posvátný vztah vůči vašemu podnikání, práci nebo vašemu partnerovi nebo vůči životu, vás stejně vždycky povede ke vstupu do větší a větší celistvosti a velikosti a k růstu. Takže ono to jako nemusí být úplně pohodlné a nemusí to vždycky být prostě růžový a ve vrtulníku a tak, ale myslím si, že když už tam člověk je, tak to cítí, že tam je prostě dobře. Takže nás to vede zase k tomu, že ten posvátný vztah s někým jiným nás nutí nebo žene, aby jsme si vyřešili náš posvátný vztah sami k sobě. Je to smutný, ale je to tak. Je to tak. Ale mně se třeba teďka,
že jako já mám fakt tak teďka zejména osobní zkušenost, jo. Protože za poslední rok mě se ty vztahy tak jako strašně proměnily, třeba jako ta romantická sféra, že já jsem prostě nevěřila, jak je to možný, jako odkud ještě může přijít ta výzva, nebo ta nová, nebo ta jiná energie, protože já jsem třeba loni zažila opravdu bolestný rozchod s partnerem, se kterým jsme měli totální splynutí duší, prostě kde naše duše, jako naše láska byla prostě fakt veliká, ale jako těla už prostě spolu jako nebyli šťastný a my jsme věděli, že když to budeme držet jako romantický vztah, takže se činíme akorát nešťastný. A pro nás ta největší láska v rámci toho vztahu potom na konci bylo dát si tu svobodu a uznat, že už to prostě, že už nás to nedělá šťastný a dát si tu svobodu. A bylo to jako, fakt to byl moc pěkný harmonický rozchod. A pak mě to prostě vzalo skrze tu Lemurii a Filipíny a prostě tam jsem zažila takový jako velký, já nevím co, prostě takový otevření té duše a myslela jsem si, že ten další partner by měl přijít přesně tady v tom obrovském jako nacítění té duše, ale spíš mi chodili do života takový lidi jako spíše neukotvení nebo muži, kteří jakoby nebyli vlastně tady pro vztah, kteří by tam byli jen tak jakoby možná pro tu duši nebo možná pro to tělo, ale vlastně tak jako moc jinak celkově ne. A pak zase přišel prostě typ muže, který byl jako byl učitelem posvátné sexuality, takže já jsem si říkala, no kde už jinde by měl člověk hledat ten posvátný vztah, než mezi lidma, kteří opravdu žijí a dělají takové to posvátný. Ale prostě já jsem v tom prostě nebyla jako lidsky šťastná. No a pak po tomto všem se jako dostavil můj současný partner, který přišel v té energii jako, že tam vnesl i takovou jako dětskou hravost, v tom, že my jsme se teda znali dlouho jako přátelé, prostě opravdu strašně moc let a najednou se tam jako objevila i ta romantická stránka, jak kdyby prostě vesmír řekl, no tak konečně prostě tady jste si každý prošli to, co jste měli a teďka konečně tady vzniklo to okno asi po 2 miliardách let. No a já jsem třeba s ním Když jsme spolu začali jako randit, tak já jsem tam necítila tady to obrovské vytržení té duše, prostě, že bych si říkala Ježišmarja, prostě vesmír a všechno a hvězdy a to, ale já jsem se cítila jako člověk šťastná a v bezpečí. Prostě jsem cítila, že já před ním můžu být úplně přesně taková, jaká teďka jsem. A že to je v pořádku, že to tam tak jako sedí, že prostě tam můžu být jako duše, jako člověk, jako žena, jako bytost, jako nasraná žena, jako i prostě i jako v té dětské hravosti. A to pro mě bylo takový opravdu wow zjištění, že prostě vesmíre, já si tady 2 miliardy čistím, já nevím co všechno, a potom přijde prostě člověk, který ho znám takhle dlouho, a jenom se tam nějakým zázrakem otevře ještě to srdce jako takhle do téhle roviny. Takže to si myslím, že pro mě třeba osobně byla velká taková jako velký kvantový skok srdeční. A že mnoho z nás může mít pocit, že ten posvátný vztah je přesně to, co já jsem jakoby, co jsem popisovala, že to je prostě to obrovský obrovská duše, obrovská sexualita, že to tam prostě, a oni vám, všechny filmy a seriály vás v tom podporujou, že jo, že člověk musí být úplně nohama prostě nad hlavou, že jak ten vztah s ním jako dělá věci, ale přitom si myslím, že vztah, kde oba dva mají šanci reálně růst jako lidé a dál se posouvat a u toho se pořád držet a být tady jeden pro druhýho, je spíš v takový jako jednoduchý radostný lásce. No. Ale já jsem fakt celý život hledala ingredience, které by tento pocit způsobily. Takže jakoby mně se to teďka radí, když to přišlo. Ale já jsem viděla už tolik seznamovacích zábavných soutěží, kde jsem se snažila jakoby ty páry vždycky, když tam vznikaly, tak jsem si říkala, jo, takhle by to mohlo fungovat, takhle by to mohlo fungovat, tady by tam mohlo být toto raz, dva, tři. A jsem se to snažila analyzovat. A najednou to prostě fakt přišlo jako
jako z opravdu velmi známé a již existující energie, takže je to záhada. Marunko, já nemám slov prostě teďka. No, já si říkám, že já vždycky tady vybalím opravdu první, poslední. No, já doufám, že maminka bude mít teda dost, až tu. No, ještě myslím si, že je důležitý, že teda, kromě toho, že mě strašně překvapilo, že mým partnerem je prostě člověk, který ho znám opravdu těch 18 let prostě, tak, že on jak kdyby celou dobu zpovzdálí, jak jsme se jako znali, tak vnímal ten můj přerod od té ženy, co byla v IT a byla taková velmi prostě, já jsem prostě v tom IT byla jako projektová manažerka, takže já jsem to tam měla všechno jakoby pod palcem a do toho jsem měla kapelu a prostě jsem zpívala samý populární koncerty a bylo to takový, že jsem byla opravdu přítomná v tom původním světě, dejme tomu, tak bych to řekla. Teď už se ty rozdíly jako stírají, ale pak se otevřelo to čtení z duše, pak prostě jsem opustila práci, pak jsem opustila kapelu a začala jsem mluvit světelným jazykem. A prostě to si myslím, že veškerý muži, kteří třeba dříve by si řekli, jo, ta Verča je prostě pěkná kost, tak tam bych jako něco zkusil, tak jako nejpozději v okamžik, kdy přišel světelný jazyk. Tak všichni muži, kteří nebyli dostatečně v souladu, tak prostě odpadli a tento muž to prostě, jak kdyby, nechci říct, jako, že to vydržel, ale že to jako přijal, že to pro něj nebylo zas až tak neuvěřitelný nebo natolik vzdálený a prostě to, že jako by to přijal jako, že ano, to je taky moje součást a teďka se mnou je na mém kurzu o posvátných vztazích a to má přitom prostě zcela vědecký mozek, ale jenom má to srdce otevřené tomu, co je moje cesta a ta cesta duše. No. Takže jako v tom si myslím, že to je krásné, že když se ty dva lidi sejdou a už tam je ten základ, to, že tam je ten, že tam jsou jeden pro druhého jakoby v tom vztahu, takže je vlastně jedno, jestli jeden, jako jestli dělají konkrétně něco duchovního, ale spíš aby tam jeden pro druhého měli ten prostor v tom srdci. Takové jako, že jo, dobrý, tak ty prostě sbíráš známky, ty tamhle se převlíkáš za draka, nebo prostě něco, ale jakoby nejen, že mě to neruší, ale vlastně mě to přijde tak jako nějak roztomilý a spíš to posiluje moji lásku k tobě, než by to vylučovalo. Takže to si myslím, že je tam strašně důležitý prostě. No. Já ti chci moc poděkovat za důvěru, za sdílení. Neskutečně ti gratulujeme, držíme ti palce. Zdravíme i tvoji maminku, doufám, že se raduje s náma. Ano. Já věřím, že ano. Měla bys si ještě na závěr pro diváky nějaký vzkaz, nějakou radu? No, mně se pořád vrací téma radosti. Jakože, že když už si prostě člověk se vyčistí úplně ze všeho a už by jenom čistil jako z kolektivu, tak stejně vždycky ta největší výzva je tvořit si radostný život. A to je jedno, jestli pečeme koláče, nebo děláme v neziskovce, nebo prostě na stavbě, nebo já nevím. Ale vždycky, když se potkávám s lidma jako pracovníkama světla, co vytváří vědomně to dobro, to duchovní dobro pro druhé, tak je tam v tom vždycky obrovská energie vážnosti. A já tomu říkám takový komplex na nebe vzatých mistrů. To je prostě energie těch duší, které mají miliardu zkušeností ze všech možných inkarnací, už si prožili války a hladomory a už tady byli tady na té planetě, už to na sebe všechno hrnuli prostě a uvěřili zkrátka tomu, že skrze své utrpení nebo skrze to, že to vezmou na sebe, jak kdyby pomáhají nejvíce ostatním. A já si myslím, že teďka největší výzva a největší mistrovství, největší masterštych je prostě ano, vědět, že toto se stalo, toto tady bylo, ale u toho si říct,
Dobře, a jak si dneska udělám radost? Jak dneska vytvořím něco radostného, něco, co si můžeme fakt prostě užít, co nebude, kde nebudeme nic jako hrotit a prostě si třeba jenom půjdeme tady postavit domečky do lesa pro veverky, jako jen protože prostě proto. A myslím si, že to je taková největší výzva pro ty pokročilé duše, nebo pro ty duše, které jsou zvyklí buď to trpět, nebo trpět pro druhý, nebo jak kdyby hodně usilovně pracovat na tom, aby udělali radost druhým, tak jako dovolit si tu radost. Že to je tak jak vysoká energie, že kolikrát nás tam to ego ani nechce pustit, že říká, no pozor, to je nějaký cizí, toto nechci, to je fuj, prostě to neznám. Ale že o tom je to mistrovství, jako fakt si tu radost dovolit i na té duchovní úrovni, no. Hrnko, já ti zase z celého srdce děkuju. Moc jsem se na tebe těšila a budu se na tebe těšit zase příště. Já taky strašně moc děkuji a bylo mi velkým potěšením a zdravím všechny diváky a divačky a ať se vám prostě krásně daří. Mějte se krásně a držíme všem palce. Ahoj.